to mám obavy, že nejde to zase jako... To je to, co já se je třeba jít míň. Takhle to dělá, my jsme mu s Honzou říkali, to si přidej, nebo si dej míň. Ne, on dal to si 4krát na tréninku, podíval se před trh. No, díval se na to. Že to je v pohodě. Že to je v pohodě. Že to je v pohodě, že už ví, že to dá. To uvidíme. No to právě... To musí dát. To jsou strašné. Úplně v klídku je to lehonký. Je tam 30, jo? Je tam 30? Tam 30. Máš je! Krásný. No jo, úplně. Ale honky, to je s tím nebojuje. Dá 135 kg. Bílou a závěr. A ty dál na Tam 35? No. Jsou tvoje, že jo? Dobrý. To samý. Máš je! Dobrý, krásný. Dobrý! Vidíš. Tak to si zvedá. Naložíme na podpotření 90 kg, co je nejnižší základ. Druhá. A změříme 5-minutovou. To je jedno. Sbírá Evžen Lajncov, Vojtěch Radka, připraví se Andrej Beral a Jaroš Dílu. Zadej drž. Jdeme. Pevně a rozhodnohy. A stůj, stůj! No, to ten výraz mívá, ale to bolí. No. Je škoda. No, ale málo kdy, teď mu vyšel trst, jo. A ten mu vyšel i na ty republice. No a tam zase, teda těch 80. No jo, ne, to by dneska mohl taky, kdyby se nenazval. No, to je ono. Nikdy nevíš, to není dopředu. Se to dá dost těžko to. Nevím. Sbírá Evžen Lajncov, Vojtěch Radka, podpotření 150 kg. Vítá, můj záda. Dělej! Je? Dobrý. Ostře! Sálavu! Náš trošku! Dobrý, hezký.
ruky. 171, třetí pokus. No, jde zkusit. Jde Karlovina. Jde na ně. Každý, když vyzkoušel, že to, no, teď už to bylo lepší než... Pojď do nich, pojď. Drž ty záda. Osol je pořádně. Stávej, stávej, stávej. Strkni za hlavu. Ostře.